Z jenom? No, já to už mám jiný. Co se nestalo, jak špatně vyspal? Mám. To víc, co jste dělal v noci? Málo. Žárovky se odprdeli? Taky čudný. To máte ještě z roku raz dva, ne? Tady ty žárovky. Ty žárovky? Jo. Já objednám. Největší trasy. Je to jednou vůbec se někdo vybrat? Nevím. No to jednou vůbec se špatně, ale... To šlo z díly za svítilu. Tady to... To zrcadlo je nějaký špatně. Nevím, že to někdo vybrat. Oh, wow.